Mě dáte samozřejmě kouření, myslím si, že to nemusím opakovat víckrát, ale opakování matka moudrosti a určitě to dneska řeknu aspoň jednou. Takže to je důležitá informace pro vás při tom, než budete vstupovat nejen do lesa, ale samozřejmě na ten celý výstup, hlavně za lávku, tam vlastně začíná chráněná krajinná oblast a vlastně les. Tak, poprosím všechny, kteří teda přichází, dostáváte postupně náramky, to znamená, že jste odprezentovaní, že jste zaplatili, že máte nárok si vzít malé občerstvení pod klíčem a to občerstvení jsou koláč, je kus koláče a šťáva. Při tom sestupu pro vás bude ještě něco čekat, spíš něco slaného, takže zase zpátky vás bude malé občerstvení čekat znova. A tam občerstvení z toho důvodu, abyste se posilnili a před tím hlavním výstupem, než se vydáte na vrchol. Na vrcholu vy nejrychlejší, kteří vyrazíte v těch 10-15, tak nepospíchejte, protože opravdu to hlavní překvapení, vyhlášení tří nejzdálenějšího, nejstaršího, nejmladšího účastníka bude opravdu, až dorazí ten poslední účastník, což může být kolem 3:45 až 12. hodiny. Takže vyčkejte, sedněte nahoře na klíči, Jde Brčko a tak. Na to se určitě připravte, bude chladno, takže bude tam zvukovat vítr, takže to jsou věci, které určitě vás tam čekají. Děti vyzývám spíš jejich rodiče, aby si vzali průkazku, můžou sbírat razítka děti, to první razítko je u té kamzičí studánky pod klíčem a druhé razítko je na vrcholu, na té průkazce, na to místo. Do konce měsíce je čas, kdy můžete si průkazku předložit, jak už děti nebo jejich rodiče můžou průkazku předložit v turistickém informačním centru v Novém Boru a děti za to obdrží, nebo ten, kdo ji předloží, tak obdrží upomínkový předmět a samozřejmě můžete navštívit i turistické informační centrum. A Miláčku, utíkej si, jdeme se doma. Letos je to 9. ročník nočního výstupu na a musíš hezky, lásko. Pořádá ho Ski Polevsko a příznivci Ski Polevsko. Tato akce není jedinou akcí tohoto léta, pořádáme zároveň i kytlický minitriatlon, který se koná 9. srpna jakož leta v Kytlici, takže na vás srdečně zvu na tento závod, pokud máte trochu závodní či sportovní ambice, takže ti určitě nebudou váhat a určitě se zúčastní triatlonu. Ten triatlon je hodně známý tím, že jsou účastní jak jednotlivci, tak družstva, je sice mini, ale má takové 3 svoje nej a ta voda je poměrně nej v tom, že je velmi studená a si přímo typická. Další část je kolo, které je letos po druhé v terénu a třetí část je běh a ten je poměrně těžký a 7 km úsek běhu. Takže opakuji ještě jednou, 9. srpna v Kytlici, závod jak pro jednotlivce, tak družstva. No to je dobrý, tak. To je... Ale let's watch it, so menší. Svítí to do? Tramvaj ti sežrala. Tramvaj ti sežrala. Tramvaj. A tramvaj. Ona měla posluchu tramvaj. A to je, no. A někdo nevěděl, kdo to je a říkali to a jo, a tady koukám se říká, že dával do koníka. Ty máš si sjívačku, co myslíš, že myslíš takový to koníka, já to zkontuji. Takže právě skupina Inis tady je připravená
i hudba, i 12členný sbor skupiny Ignis Iter je připraven na to, aby 11 minut vám tady ukazoval svoje umění. Skupina Ignis Iter začíná. Vlastně nebudeš sama.
Tak, skupina Ignis Iter z České Kamenice na její minutové vystoupení. Úžasný, krásný, finále bylo neopakovatelné. Myslím, že rok od roku lepší. My máme tady skupinu Ignis Iter po třetí a zdrajou opravdu jako víno a a tady pode mnou trošku níž, opravdu nefouká tolik jako na té druhé straně, takže jestli chcete trošku do závěr přijít, tak rozhodně doporučuji opravdu víc na tu stranu borskou, než na tu borskou. Borská je vyfoukaná, ta borská není tolik. Tak, budeme vyhlašovat nejstaršího, nejmladšího, nejvzdálenějšího účastníka, takže si připravte asi kilometry aspoň nejvzdálenější hovoru a potom bude překvapení a já doufám, že si taky užíváte ten výhled, že jste se zapotili pořádně, protože ten dál zabrat. A krásně, ty města jsou krásně, přední a obce jsou černý, takže užívejte si ten výhled. Chceme vyhlašovat a aby taky bylo překvapení. Já poprosím, aby jsme to slyšeli všichni. Tak já začnu od toho nejstaršího. Nejstarší účastnice, pokud tady je. Tak já začnu od těch let. Je tady někdo starší 70 let? Tady 73. Pan Tichý 73. Tradiční. Je tady někdo starší 73 let? Prosíme o ten pamětní Takže není tady nikdo starší. jinak nám to nebudou věřit. Já předám panu Tichýmu. Prosím. Já nevím, David, co chceš? Můžu tam být jména. To ještě musím ta pátá vylíst nahoru, ale... Já gratuluju. Děkujeme za potlesk panu Tichýmu 73 let, který to vyšláp na 759 metrů vysoký klíč. Tak a začne nejmladší, to už bude větší oříšek, že těch dětí je tady víc. Tak začnu 3 roky. Je tady někdo mladší 3 roky, který to vyšel po svých? Tak 3 roky asi nikdo. 4. Tak tady koukám 4. Můžete jít sem blíž teda k nám, 4 roky. Pojďte blíž, pojďte k nám. Řekneš nám, jak se jmenuješ? Ještě Krištof. Tak, máme tady Krištofa. Tak, Krištof 4letý. Jestli tady není nikdo mladší než Krištof, který má 4 roky. Krištofe, odkud seš? Ústí nad labem, Krištof, to je úžasný. Takže já si myslím, že Krištof vypadá to, že opravdu je tady nejmladší a vypadá to, že to vyšláp po svej. Tak Krištofe, půjdeš sem ke mně klidně ještě blíž, pohodlně tě tady pustěj. Tady, pojď, já ti tady udělám takhle světlo, pojď, jako. Tak, Krištofe, já pro tebe mám tady dárek z Městského informačního centra. Mám tady pro tebe takovouhle čelovku. Na příště. A hlavně takovýhle krásného pušáka. Pro Krištofa z Ústí nad Labem. 4 roky, úžasně vyšel nahoru. Šikula, tak děkujem. Tak a máme tady nejvzdálenějšího účastníka. Já jsem zaslech na prezentaci, že tady je někdo z Kambodži. Je to pravda? Tak pojďte k nám. Jako opravdu? Tak a mluvíš česky? Jo. Mluvíš česky, ještě řekneš nám jméno? Je to Matias. Matias žije v Kambodži teda. Matias, jak se dozvěděl o tom, že je klíč? To psali, ne? V novinách. Kambodži to psali v novinách, tady někdo říká. Tak Matias, pojď ke mně, já ti dám dárek. Tady pojď takhle tudy. Ano, chlap, myslím tam. Matias, já ti gratuluju. A pozdravuji od nás v Kambodži a věřím, že máme kopec klíč. Tak přátelé, jeho Češi, co nám přijeli pomoct z Českého Krumlova, tak už po několikátý to nevyhrál. Tak já bych poprosil vás teď, abyste se, ty, co jsou na té borské straně, to znamená tady na té, tak doporučuji, abyste se stoupili a koukali na svor, protože tam bude to překvapení. Já dám pomalu signál, aby jsme se připravili.
Já bych šla dolů, vytáhnu. Já nemám No, tady přesně máš ten fleck. Nemá Na svůj. Tam. A tady. Co zase hraješ? to já jenom. Ty jenom. Trošku větrno, že? Tam. Že to, že mu střelmistry oznámili, že mají technický problém a musíme chviličku vyčkat. Ať vyčkáme. V tom táboru, jo. Jo, tak ti nepovím, ale je včera opravdu. No skoro. Skoro, že nejsi vidět. Počkej. Nechci. Takhle aspoň na tebe vidět. Jasně. Jo, abys byla vidět ty potvoru. Chvíli. Nedržíme. To bude tak 20 lidí, které je přesně 30. Pak se má to jenom prostě takový stát. Nevidíte světýlka žádný? Šílený. Krásný, dneska to vyšlo ty. Nádraží jste, jo? Tak ale já teď jdu na vás svítí. Tak jo, tady, když ty budeš tam do kopečku. Tady je voda. Zleva doprava bliká. Koukal se? Takže jsi si také vydal na klíč. Ale taky zablikají. No, to určitě ani nevím. Taky zablikají. No to bych to ani nevěděl. Ty vrepko. Ale vidíš, asi udělal. Takže mává. Jana mává a zdraví. Teď blikám horor. Dobrého. No, to je lásky na jednu. Teď cítíš chlástej. Je pumpánička. Ale máme. Ahoj, bouzáka. Nic, tak asi to je nové.